Že doufám, že ta písnička tady zazněla v té krásné galerii a posléze tím, že vám udělá ta píseň náladu a radost, stejně vám udělá výstava a setkání s dnešním autorem, s panem Jindrou Lipou. Dobře? Dobře. Takže já jsem trošku ztratila vůbec jako, zaslechla jsem se tady písni. A tady Jindro, máš dneska spoustu svojich přátel, kamarádů a já samozřejmě spoustu návštěvníků galerie a myslím si, že jim přineseme zase nějaké další překvapeně v tvorbě, protože dla mě tvoje fotografie jsou taky překvapením, protože s Jindrou se známe, myslím, že Jindra a Lida a jejich rodina je velice mi srdce milá a před lety už jsme měli tady výstavu Jindrových obrazů, s kterými já odpovažuji, že můžou se vystavovat i v jiných galeriách Evropy, protože Jindra je příkladem osoby výtvarníka duši, srdcem a tělem, kdy má to někde v hlavě, v srdci a měla jsem strašně ráda Jindrové obrazy a přála jsem, že by dělal co nejvíce vystav po České republice a všude, kde to půjde. A najednou my jsme po nějaké další době se setkali a říkám, no a co? Děláš, už vím, že jsi se přestěhoval, takže určitě máš tam obrovský ateliér a tvoříš. No a teď samozřejmě co Jindra, ten mě překvapil. Říká, hele, zatím nemaluju, to jsem pověsil na řebík, fotím. Já teď musím vám předat autora, protože musí on vám říct, jak vznikly ty fotografie, protože dla mě je to novinka. Stojím u těch jeho obrazů, vidím úplně něco jiného, co myslel se autor, jak to fotil. A mezi tím ještě se rozdíl, co on se myslel a fotil a co fotil. To je zajímavé. A teď předávám slovo vlastně Jindrovi. Jindro, já si myslím, že já s velkou zajímostí nebo ze zvědavosti budu poslouchat, co ty tomu řekneš. Protože já jsem myslela, že uděláme po letách vystavu obrazu. A zase budu se těšit na nějaké tvoje barevné, obrovské, gromadné, metrážové obrázky, které mě tady fascinovaly. A ty si mě překvapil tady fotografiemi, tak hele, prosím, tady vysvětlete. Tak já vás tady vítám a jsem rád, že jste přišli, ale chtěl bych ještě k Mirele, co tady teď povídala. To byla taková krásná ukázka toho, když vám žena řekne, no Jindro, neboj, dvě, tři věty a pak ti předám slovo. To bylo hrozně krátké. Prostě živelná žena, živelná galeristka, celá Mirela, já jsem za to vděčný, že má k lidem i obyčejný vztah. A ještě bych se vrátil k té hudbě, když jste hezky mluvil o muzikantech. Mě to, já jsem muzikanty pozval, tyto muzikanty, protože jsem chtěl, abyste se dobře naladili a oni mě, i když je znám velice dobře, tak mě přesto překvapili, protože v tomto složení tohoto dua to bylo velice citlivé a pěkné. Já jsem opravdu rád, že tady jsou a že nás společně i mě pěkně naladili. Představíme až za chviličku radši, aby jsme zase nezbudili nějaké píření. Ale chtěl bych říci, že to pěkně koresponduje s tím, že jsme si přáli s Mirelou, s muzikanty, se všemi, kteří se tohoto projektu účastnili a podpořili ho, abyste se zde dneska cítili dobře, abyste neprožili ten večer jen z toho vizuálního hlediska, že uvidíte nějaké fotografie, ale že se můžete i tady třeba podívat na pěkné obrazy. Jsou tady ještě tady třeba Daniela Šafránková, žena malířka, pak tu máme ještě Tomáš Jelínka, můžete si celou galerii potom projít a potěšit se. Ty umělci tady jsou, takže můžete si s nima i popovídat. Prostě jsme chtěli, abyste se zde cítili dobře a nebyli závislí jen na těch fotografiích, když jste po něm přišli. Takže hudba, vizuálno a dokonce i možná nějaké to malé pohoštění bude. Teď bych chtěl říct teda ještě něco k tomu tématu, kvůli kterému tu jsme.
Ty fotografie, to jsou takové fotografické obrazy, formát uvidíte, název celkově je affection, jsou různé překlady tohoto slova. Já jsem si vybral hnutí mysli, a to proto, že my lidé se lišíme od zvířat tím, že v naší mysli na základě našeho srdce a našich pocitů, tak jak jsme to viděli třeba na videle, tak skutečně jsme, chceme prožívat věci, chceme se tím vyjadřovat, chceme, máme nějaké pocity, starosti, postoje a to je na nás vidět a tím se od zvířat lišíme. I když zvířata jsou zajímavá, ale žijou si takový nějaký svůj zvířecí život. Já bych to demonstroval na našem kocourovi, který se jmenuje Jerry. Tak dnes celé dopoledne spal a zbudilo ho to, že jsem si udělal oběd a rychle šel ke mně a taky dělal packo. Když se s manželkou díváme na televize na něco velice zajímavého, třeba jestli dělá třeba na Titanic, na film, tak náš Jerry, že manželka kapesník, já dělám, že nejsem dojatý, ale Jerry sedí samozřejmě zádama k televizi a tupě zírá. No tady není, takže mě nebude zlobit, předtím bych to neřekl. A vlastně zvířata jsou ochuzená, ale neví o tom. Ale my lidé bychom si měli uvědomovat to, že máme právě tuto schopnost a tyto fotografie nám to můžou připomenout a můžeme sobě ty věci jakoby posílit. Takže až potom tam půjdete, tak zkuste podívat se vždy na nějaký ten fotoobraz, zkuste si představit, jak na vás působí a vyvolejte v sobě takové ty lidské pocity a můžete se pak dole podívat, jak jsem ten obraz viděl já, jakými pocity, jakým postojím, možná je tam nějaký emoce napsán, můžete si to skonfrontovat, jestli jste se mnou totožní. Ale i když nic není špatně, každý máme svoje vidění. No, možná bych ještě vyzval muzikanty, aby znova zapracovali. Že se nám ještě nahrávají. Než přijdou ke svým nástrojům, tak Káťa Sobičková je zpěvačka skupiny Flow, frontmanka, a Tomáš Pulver je kapelník této skupiny, také zpěvák, skladatel a tak dále. A dozvěděl jsem se, že máte nějakého horšího bubeníka v kapele. Tak to nic dobře jenom tak vytím. Takže prosím o další skladbu. Let you buy it,
Děkujeme. Já bych pokračoval v těch myšlenkách, o kterých jsem hovořil, ohledně těch zvířátek a nás lidí. Právě my lidé se liší od zvířat tím, že skutečně prožíváme věci. Zkuste si třeba představit, že budete vyprávět nějakému člověku něco a teď řeknete, no, představ si, Pepiku, to je úžasný, včera jsem natíral okna. Představ si, prostě to je úžasný, on je štětec, musím natírat štětin a teď musíš natírat křížem, aby to nestékalo. A, no, představ si, to je zajímavý ředidlo, na syntetiku má číslo 6006. Víš, jaký má číslo na nitro ředidlo? No, je to možné, že by se lidé takhle bavili s takovým zájmem? Asi ne. My lidé potřebujeme si povídat o věcech, které nás nějak zaujmou, aby ta naše mysl se opravdu hýbala. Jak jsem mluvil o tom, že jsme manželku viděli před televizí a o tom Titaniku, tak možná, že někdo ví, jak při té příhodě s tím Titanikem, s tou situací, co se tam všechno dělo ohledně rodiny Štrauzových. Vzpomenete si někdo, nebo znáte to někdo, ten příběh? Tak to je dobře, že to pro vás bude zajímavé. Tak to byli manželé Letití, ten pán Strauss, starý pán, byl velice bohatý, zámožný člověk, byl to nějaký americký obchodní magnát. A tito lidé, když Titanic šel ke dnu, tak se rozhodli, že si sednou na lavice na tom Titaniku a zemřel. Cítíte, jak ta mysl se vám začíná hýbat, že to není natírání okem. Teď si představte, že tento muž, ten letitý pán, když ho nutili, aby si sedl do záchranného člunu, mohl být jako obchodní magnát namyšlený, arrogantní, mohl si něco myslet, chtít se zachránit. A on řekl, ne, já nechci mít jiné výhody, než mají ostatní muži, to znamená, počkám, až ženy, děti nastoupí. To je krásné, ne? Cítíte to? To náš kocour nemůže prožít tohle, když má hezký život, jistě. No a teď si představte, že ta jeho manželka, toho pana Strauze, letitá paní, tak když ji samozřejmě zvali do těch záchranných člunů, tak ona řekla, ne, já jsem se svým mužem byla celý život, budu s ním i teď. Je to krásné? Jo, takže to je takové to hnutí mysli, které v nás je. Takže to bylo hnutí mysli do takového toho citu, do něčeho krásného, co nás jako lidi vychovává k dobrému jednání. A teď si představte, že na té lodi byl také muž, který byl ve středním věku, tedy plný sil, mohl být statečný, mohl být pomocný druhým. A on si oblékl dámské šaty, ženské šaty a drál se do záchranného člunu. Tak já nechci vůbec toho muže hodnotit, protože nikdo z nás neví, jak by se v té náročné situaci zachoval. Ale vidíme na tom, že my lidé tyto věci prožíváme. Nám to není jedno, že se někde potápí loď, nám to není jedno, že se někdo něco děje, nejsme zvířata. A tak to bych chtěl, abyste při té výstavě cítili, že se mají oslovit vaše citové smysly, abyste opravdu s tou svojí myslí zahývali. A to by bylo krásné, kdyby se to podařilo, kdybyste něco takového teď prožili a prožívali. Tak. Už dost zase k tomu tématu. Já bych poprosil ještě o jednu píseň a potom už jenom krátce mi to řeknete. Nějaké ty, pokud mám do toho naláhve, tak vidíme pět na vozíček s tím, kovový vozíček, tak
kdo ho pozná, dostane věcnou cenu, bude to první a poslední výherce. Jinak vám chci upřát... Proč jsi mi to neřekl včera? Já jsem se teď přistihl, že... Pořadatelka nesoutěží. Už při instalaci byli někteří lidé, které to zaujalo, ptali se mě, tak jsem jim leco řekl, ale říkal jsem si, co jedinou ještě jsem neřekl, byl vozík. Takže jsem chtěl dovolit, takže to... No, manželka už nespí. A ještě jsem chtěl říct, že můžete... Že můžete samozřejmě Boaviba rád, abyste to nebrali, takže musíte jakoby těm hostkám věnovat stále pozornost, aby se mě to nějak nedotklo. Naopak, já budu rád, když se podíváte tak, jak sami chcete, hlavně se potěšte také spolu, protože se mnozí znáte, tak ať se taky popovídáte mezi sebou, ať prostě to setkání skutečně přátelské a příjemné. Takže děkuji vám za pozornost, jsem rád, že jste přišli, potěšte se, obavte se a závěrem si poděkovat ředitelce galerie, paní Mirele, a jakým zvykem, tady moc a přeji hodně úspěchů v galerijní činnosti a jsem rád, že jsem mě tady vystavila. Snad to není naposledy. Je na rozdělení.